Čuse, jo. Čuse, já jsem Švrika, dneska to je Švrika z dalšího unboxingu a lidi, dneska si vyunboxujeme tuhletu obří krabici na repráky Helium 600. Tyhle ty repráky, jak si můžete všimnout, tak je to klasický set dvou reprobeden se subwooferem a klasicky s tím dálkovým ovládáním. Hned na začátek lidi chci říct, že tyhle ty repráky, já jsem je dostal před nějakýma dvouma týdnama, takže nějaký dobrý dva týdny jsem je tady teďko tak nějak testoval a vlastně dneska si koukneme na to, co vlastně všechno ta krabice nabízí, co všechno v té krabici můžete najít a jak se mi prostě líbily. Začal bych jako vždycky asi tím, že pojďme si o těch reprákách vůbec něco říct, co všechno nabízejí a pak se koukneme dovnitř. Sada reproduktorů Helium 600 je vybavena 60W reproduktorama a výkonným subwooferem. Sada dál obsahuje i dálkový ovládání připojení kabelem a reproduktory jsou kompletně dřevěný. Jo lidi, přesně tak, jak jsem říkal, reproduktory jsou kompletně celý dělaný ze dřeva, což je úplně totálně superový. No nic lidi, já to nebudu tady zdržovat, pojďme se vrhnout do toho unboxingu, teda v fouzovkách unboxingu, protože jo, já už ty reproduktory tady jakou dobu nějakou mám, že jo. No, pomalu jistě, to otevřem. No, jako musím říct, ale to otvírání je docela takový oříšek, protože sice ano, takhle to normálně otevřete, ale tohle to většinou mi moc otevírat nejde. Takže jedna, druhá, a jdem dovnitř. Ten má ta krabice lidi tak velká, že jsem musel položit, tak to je fakt super, co? Tak první věc lidi, co jsem teda vytáhnul z krabice, co to tam jsem tam měl teda už nějak jako předpřipravený, tak je takovýhle krásný reproduktor. Jeden reproduktor, jsou tam kompletně teda dva. A můžete už si krásně všimnout, že ten reproduktor sám o sobě má takovou krásnou texturu. Vidíte, jakou má takovou krásnou texturu, jak je to prostě z toho dřeva, tak oni udělali takovouhle krásnou texturu po celém kompletně tom reproduktoru, což musím říct, že mi fakt hrozně líbí ta textura, protože přece jenom kdyby ty repráky byly sami o sobě jenom černý, kompletně, prostě kdyby to byla překliška prostě jenom černá, nazdar, no tak jako OK, dalo by se, ale fakt ta textura se mi fakt hrozně líbí. Co se týče výstupu, tak tady máte klasicky jeden kabel, který zapojíte do subwooferu a potom si to už samozřejmě ladíte na něm. Dále, tu máme teda druhý reproduktor, který je úplně kompletně stejný, takže vlastně nevím, co bych na něm jako novýho jinýho ukazoval. Pak tady je takovýhle krásný teda to dálkový ovládání, který, ježiš, máte mi padat kabely. Dálkový ovládání, který je dělaný takovýmhle stylem, že si vlastně to dálkový ovládání takhle můžete položit na stůl někam a takhle si kolečkem jenom točíte do kolečka, chápem se, normálka. A vlastně můžete si do toho dálkového ovládání připojit jak sluchátka, tak i vlastně přípojku, podle mě ještě jakoby nějakou jinou, ale nevím co to konkrétně je, nicméně AUX přípojka. Samozřejmě jako u reproduktorů máte tady teda nějaký kabely, máte tady konkrétně teda tři kabely, dva kabely do subwooferu a potom jeden kabel, což je vlastně odkud chcete mít právě ten zvuk. Co se týče toho dálkového ovládání, tak musím říct, že je škoda, že to je právě kabelový. Kdyby tam do toho dali možnost zabudovat nějaký baterky, který prostě budete využívat jenom někdy, tak by to bylo daleko lepší z toho důvodu, že ten kabel není nějak extra dlouhý. Já jsem si ten kabel nebo to dálkový ovládání chtěl dát na stůl, jakoby my jsme celou dobu ty reprobedny měli u televize, takže jako nechcete se furt neustále jakoby natahovat až k televizi, abyste si mohli zvolit prostě nebo dát větší basy nebo takhle na tomhle tom ovládátku. Je škoda, že fakt tam není nějaký větší kabel nebo že to není dálkově ovládaný. No a třetí věc je teda ten šíleně obří 60W subwoofer. Můžete si všimnout, subwoofer taky je krásně texturovaný, vidíte to sami, jo, je to krásně zase ze dřeva a je fakt teda šíleně obří, teda jako na mě teda, no oproti mý hlavě, jo, je to takový šílený, ale co vám chci říct, musím říct, že je fakt strašně výkonný. My jsme měli teda celou dobu televize a vlastně museli jsme furt to snižovat ty basy, protože, jak to říct, no bylo to až moc. Zvlášť když jsme se koukali na nějaký seriál, nebo když jsem na tom hrál na PSku, tak jako bylo to fakt hodně slyšet. Co se týče subwooferu, tak tady máte jako klasický nastavení basu i vlastně nastavení hlasitosti, čtyři výstupy na právě na ty reprobedny a podobně. A jinak to je vlastně všechno, co tady teda můžete jakoby najít na tom subwooferu. No a teď bychom si mohli říct samozřejmě nějaký to menší hodnocení. Reprobedny jsme tady měli minimálně dobrý 3 týdny, minimálně.
normálně a musím říct, že jsem s nima hodně dost spokojený. Krom toho dálkového ovládání, co jsem teda říkal, že by byla celkem jako taková lepší věc, kdyby to tam bylo třeba právě na tu dálku, že by to nebylo po tom kabelu, ale že by to bylo prostě třeba jako na baterky, tak by to bylo daleko lepší. Tak krom tohodle, tak si myslím, že reprobedny jsou fakt dobrý. Možná se spíš trošičku víc hodí asi k počítači, protože jsou to samozřejmě takový malinkatý krabičky, ty repráky, a kdybyste třeba chtěli, já nevím, nějaký jako kvalitnější ozvučení právě pro televizi, tak tam se spíš používá nějaký to domácí kino. Takový ty obří stojany s reprákama. Ale tak či tak musím říct, že reprobedny fakt jdou fakt dobře. Basy jsou na můj styl až moc dobrý, že jsem je musel dokonce i stišovat. A za tu cenu, co se prodávají, musím říct, že fakt dobrý kauf. Takže když tak, pokud bysme měli zájem o ty reprobedny, máte když tak dole v popisku videjka, můžete si ještě na ně kouknout, nebo si je třeba například koupit, je to na vás. A tady to bylo asi všechno z tohohle videjka, z tohohle takového menšího unboxingu. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a uvidíme se když tak někdy příště nějakého dalšího. Tak zatím, čus.